Tleskni. Tleskněte. Jeden. Proč to stichlo? Můžeš to dělat levou rukou, aby tam nebylo slyšet ty náramky? Tak já se tím musím. Jo? Dobře. Jako jinak jsou pěkný, jo? Já jenom hraju, nic nedělám. Ty hraješ a... Nevnímám jí. Nevnímáš, ona něco dělá, ty. Jo, jo, jo. Třeba říká jako jo, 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 jo. A pak na konci. Jo, jo. Pak na konci to vypneš, co jsi říkala. Jo, jo. Jo? A to pak stihneš. Jo, jo. Jedem. Jo, jo, jo. Jo. Počkej, počkej. Jo, jo. Jo. Ty jsi měl udělat, co jsi říkala? Jo, teď jaký to zmokla, jak zmokla. A pojďme víc ještě. A ty na něho třeba gestikuluj víc jako. Jo, jo. Pojďme. Jo, jo. Nedívej se do ty kamery už, do prdele. Jo, jo. Počkej, počkej. Jo, jo, zlatí. Jo, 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 jo. Co jsi říkala? Až ti to dohraje. Musí ti to dohrát. A ty. Ty to jako schováš, co jsi říkala? A jakože ti to nezajímá, co jsi říkala? Až duchni do něho, když do ramena. No, duchni do něj. Až duchni do něj. A on bude hrát furt. Co jsi říkala? My jsme mluvili. Já, to bylo dobrý, my jsme mluvili, ale pojďme. Počkej. Teď to bylo reálný, ale... Jdem. Co jsi říkala? Znovu, ještě zahraj tam to předtím, jako ještě si hrej a dělejte víc gestikulace. A pak to vypni a jakože... Jakože si to nepamatuješ, co jsi říkala, jako? A zakrýš hlavu, jako co jsi říkala, já vůbec nevím, do piče. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Jo, jo. Jo, jo, jo. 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 Co jsi říkala? No, bylo dobrý. Co? Slabý, no, ale... Zkus jenom to, co jsi říkala. Vypni to vždycky a... Jo, jo, jo. Jako ten mobil strž, jako co jsi říkala, jako co? Jo, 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 jo. Jo. Co jsi říkala? Yeah.